Před námi tu leží agregát hlav Mark 15. Tento typ je použitelný ve strojích AVR2 a AVR3. Agregát za svůj život prodělal pravděpodobně více repasí, ale podle této nálepky vidíme, že poslední proběhla v květnu 1989. Podle všeho to vypadá, že bezmála po 30 letech se dočká ještě jedné repase. No uvidíme. Moc se mi do toho totiž nechce. Se 100 let starým školním mikroskopem, zahnutým špendlíkem a tubou vteřiňáku to není bůh ví jak hezká práce. Takže změříme ještě jednou výšku hlaviček nad bubínkem a bohužel je to něco málo přes 1 mil, teda něco málo přes 25 mikrometrů. V tuto chvíli už jsou hlavičky obroušené k místu, kde se začíná rozšiřovat štěrbina, to znamená naprostý konec. Nové nepoužité hlavičky mívají hloubku štěrbiny okolo 50 mikrometrů. To znamená, že s pomocí tohoto měřáčku bychom na nové hlavě naměřili asi něco mezi 2,7 až tak do 3,2 milu. Pravděpodobně tohle ale nebude náš případ. Podíváme se na čela hlaviček pod mikroskopem, jestli tam náhodou neuvidíme probroušenou štěrbinu. Tady to zatím vypadá dobře, ale pozor, tady se něco objevilo, tak se podíváme zblízka a myslím si, že je to zcela jasné. Takhle vypadá beznadějně probroušená štěrbina. S agregátem v takovém stavu už můžeme na nejvejš převíjet pásky, ale obrázek z něho nedostaneme. Operaci zahájíme drobnou rozborkou s cílem vydobít z bubínku držáky hlaviček. Na nejvýš seriózní postup by vypadal asi takhle. Nejdříve odletovat spojky mezi rotačním transformátorem a držákem hlaviček, potom sejmout rotační transformátor a následně vymontovat bubínek. Já tentokrát provedu zjednodušenou variantu, kdy bubínek zůstane tam, kde je. Má to tu výhodu, že se pak nebude muset pracně nastavovat jeho excentricita, takže bubínek zůstane tam, kde je a vyjmu jenom držáky. Každý z držáků je upevněn jedním šroubem s tenkou mosaznou podložkou, takže ty už jsou pryč a nyní přichází na řadu odletování přívodů. Na výběr jsou 2 možnosti, kde přívody odletovat. Buď na straně rotačního transformátoru a nebo na straně držáku. Původně jsem přívody odletovával na straně držáku, ale párkrát už se mi podařilo zlomit ten tenký dráteček, takže nyní to dělám na straně rotačního transformátoru. Přijde mi to jako bezpečnější varianta. Přívody se dělávaly z tenkého pleteného měděného drátku, který se však rád uklepával a ulítával. V tomto případě už tam dali jakýsi měděný pásek zalitý v plastu, což je určitě dobrá věc a pokrok. Naivně jsem si myslel, že si ušetřím práci s vyvažováním bubínku, ale nedá se nic dělat. Vyvažovací červíky brání vyjmutí držáku, proto musí ven. Naštěstí mi kolega poradil, jak využít piezoelektrického jevu k měření intenzity vibrací. Vyvažovací červíky se krásně nastaví na minimální napětí, které produkuje piezokrystal připevněný poblíž motoru. Už nic nebrání vyjmutí držáků ven. Držáky se uvolní pomocí speciálních drahých kleští na pojistné kroužky ségrovky. Kdo ty kleště nemá, použije nůžky na nehty. Taky to jde. Držáčky máme zdárně venku a teďka čistě jenom ze studijních důvodů malá prohlídka pod mikroskopem předtím, než původní jaderka ulámu.
Jadérko je nalepeno na držák, je na něm asi 6 závitů 50 mikronového měděného drátku. Celý držák je proveden v hliníku a tady jsou vývody. Úplně dole je excentrický kolík, který umožňuje pohybovat hlavičkou bubínku nahoru a dolů asi o půl milimetru. Štěrbina je široká asi 1 mikrometr. Ovšem tahle specifikaci rozhodně nesplňuje. Ampex dával do dvoupalcových strojů do poslední chvíle výhradně kovové hlavy. Jsou to různé exotické slitiny jako alfenol, alfesil, sandust, slitiny hliníku, železa, křemíku a bůh ví čeho ještě. Výsledkem velmi tvrdý kov, který úspěšně odolává otěru, ošoupávání, ale zároveň má vhodné magnetické vlastnosti. Jak vidno z bočního pohledu, tak o štěrbině se tady vůbec nedá hovořit. Ta prostě neexistuje. Teďka vezmu kombinačky a snad nebudu moc kecat, když řeknu, že s čím se někdo před 30 lety určitě celý den mořil, lepil, navíjel, přeměřoval, to já mám ulámaný za pár sekund. Původní jadérka jsou tedy úspěšně odloupána a jako další krok je očištění držáčků od zbytků lepidla. Používali zřejmě něco jako epoxid. Dá se to docela dobře odškrabávat řezákem. V momentě, kdy máme držáčky vyčištěny, je na čase vyrazit do obchodu pro feritová jadérka. Ale pozor, až budete mluvit s prodavačem, tak mu musíte říct, že chcete jadýrka do dvoupalce. Když omylem koupíte, nebo když vám on podstrčí jadýrka do VHSky, tak ty vám ve vašem Ampexu určitě chodit nebudou. To, co vidíme, je nová feritová hlavička do kvadruplexu, kterou vyrobil jakýsi pan Bob z britské firmy ICT. No, co na to říct jinýho než klobouk dolů a velký respekt. Úplně se teď stydím za svůj strašidelný přípravek, ve kterém budu jeho krásné hlavičky prznit. Přípravek tvoří vyřazený bubínek s pozicí pro držáček a také nalepená referenční rovina. Tady už vidíme, že je tam přicvaknutý nahoře magnet, aby se čelo hlavičky pěkně přicuclo na zmíněnou referenční rovinu. To se stalo teďka. A nemagnetickým posouvátkem, což jsou v našem případě párátka, můžeme hlavičku krásně vystředit proti naší oblíbené rýze. Tím je hlavička usazena do své přesně definované pozice. Jedna z vůdčích ideí tohoto postupu je taková, že mnohem víc záleží na tom, aby všechny 4 hlavičky byly na všech 4 držáčcích umístěny stejně, na stejném místě. Ale jestli to bude o nějakou setinku napravo nebo nalevo, na tom tolik nezáleží. Právě se snažím co nejpřesněji srovnat štěrbinu proti referenční rýze. No, tohle by snad šlo uznat. Dalším důležitým bodem postupu je přelepení otvoru pro vynutí kouskem izolepy, proužkem izolepy. Je to kvůli tomu, aby se tam za pár okamžiků nedostalo lepidlo a otvor neucpal. Držáček se dobře přirazí k boční zarážce a poté se šroub pečlivě utáhne. 2 malými dírkami prostrčím jehly, na jejichž koncích jsou upevněna závažíčka. Špičky jehel zatíží feritové jadérko na základní rovinu. Ukázalo se totiž, že po aplikaci lepidla má to lepidlo nějakou divnou vlastnost, že přimlasklo horní plošku jadérka nahoru na držáček.
Takže když se to takhle zatíží, může se tam bez obav kápnout vteřiňák a hlavička zůstane tam, kde je a vůbec se nepohne. Kyanoakrylát má tu výbornou vlastnost, že velmi ochotně zateče až úplně dozadu pod držáček a vytvoří krásný a pevný spoj. Při různým blbnutí s hlavičkama se mi už stalo všechno možné, ale ještě se mi nestalo, že by hlavička za provozu uletěla. Určitě by se dalo spočítat, kolikrát toto nepatrné feritové jadérko za provozu stěžkne. Bubínek má průměr asi 5,5 cm a otočí se 250krát za vteřinu. Po technologické pauze na vytvrdnutí lepidla, opatrně sejmeme držák z přípravku a celý postup, tak jak tady byl demonstrován, provedeme ještě 3krát. Nemám už žádná další rezervní jadérka, proto musím pracovat na nejvýš opatrně a obezřetně, abych nějaké náhodou nezlámal při manipulaci. Jak už jsem říkal, teďka celý postup proběhne ještě 3krát. Já to trošku zkrátím. Repasování videohlav je zdlouhavá práce s velmi nejistým výsledkem. Nejsem si jist, možná jsem jenom špatně zjišťoval, ale našel jsem jedinou firmu, která v současnosti provádí repase videohlav těchto historických formátů. Je to americká firma Videomagnetic. Panuje ale obava, že za peníze, co by chtěli za repasování kvadruplexní hlavy, bych si zajel na pěknou dovolenou a ještě si koupil auto. Takže to radši zkouším jaksi svými silami. Další fáze postupuje za námi. Máme nalepeny 4 jadérka na držáčcích. Teďka sloupneme izolepu, kterou jsme tam měli proto, aby se lepidlo nedostalo do otvoru pro vynutí, tak doufujeme, že se ho tam alespoň nedostalo moc. No a hurá, navíjet! Ustřihne se asi 5 cm tenkého měděného drátku, na jednom konci se zbaví izolace a ucínuje a přiletuje se na kontakt. Pro všechny případy tam takhle udělám jednu smyčku a ještě to proletuju, aby byla jistota, že to bude držet. Na původních kovových hlavách bylo navinuto nebo použito 6 až 7 závitů. Na tyto feritové budu navíjet závity 4. Zjistil jsem totiž, že když jsem navinul 7 závitů, tak playbackovaný signál měl velký šum. Vysvětluju si to, jakože hlavička měla příliš velkou indukčnost a docházelo tam bůh ví k čemu. Na to nemám teoretický aparát. Každopádně, když jsem zkusil dát závity pouze 3, tak výstupní signál byl sice poměrně slabý, ale demodulované video bylo naprosto dokonalé a bez šumu. Takže teďka zkusím takový nějaký kompromis, zkusím dát závity 4. Po dokončení vynutí je potřeba ještě nezapomenout přiletovat druhý přívod. Letovat 50 mikrometrový drátek s takovýmhle příšerným kopitem je teda zážitek.
trošku se srovnají závity, aby byly pokud možno vedle sebe a aby to na první pohled nevypadalo jako moc velká čuňárna. Ale to není tak důležité, já ještě kromě toho věřím, že to bude mít jaksi příznivý vliv na provozní vlastnosti výrobku. Opravdu si dávám záležet, aby závity přímo a těsně obepínaly ferit. Navíjení musí opět proběhnout 4krát, ano, opět porovnat závity, pokud možno, aby ležely těsně u sebe. Je potřeba pečlivě dbát na dobré přiletování vývodů, aby neupadly, když se budou z druhé strany třeba letovat přívody k rotačnímu transformátoru. Dokončené vynutí se po celém svém obvodu důkladně zafixuje lepidlem. Divoce se roztékající lepidlo není na závadu, po zaschnutí se odřízne žiletkou. Jako všude i tady platí nic nepřehánět. Například tady jsem to s lepidlem trošku přehnal a jeho odstranění po zaschnutí dá zbytečně moc práce. Leží tady 4 krásné nové hlavičky, které už se těší, až budou zamontovány, usazeny zpátky do bubínku. Předtím ale ještě výstupní kontrola, která spočívá ve změření indukčnosti. No, to číslo nám asi nic neřekne. Mě uklidní to, že ty čísla jsou řádově podobný. Hlavní smysl tohoto měření je, jestli není vynutí nebo vedení někde přerušeno. Montáž držáčků zpátky do bubínku. Jak je vidět z obrázků, je to takový menší boj, ale s trochou trpělivosti se to dá zvládnout. Asi se budu už po několikáté dneska opakovat, ale opět se nevyplatí spěchat, protože stačí jenom trošku škrtnout koncem hlavičky o nějakou kovovou část bubínku a hlavička se buď ulomí, nebo se přinejmenším přetrhne, přeruší vynutí. Držáček je svírán 2 čelistmi, jednu se právě snažím ohnout, abych ho mohl usadit na svoje místo. Poloha druhé čelisti je určována kónickým červíkem a tím se vlastně nastavuje úhel 90 stupňů mezi jednotlivými hlavičkami. Sborka se nám úspěšně blíží ke konci. Vyvažovací červíky vrátím na jejich místa. Samozřejmě finální vyvážení se bude muset udělat až na roztočených hlavách. K tomuto účelu už tady mám připravený dříve zmíněný piezoelektrický přípravek. Asi by bylo výhodné mít podobné zařízení, jako mají v autodílnách nebo v pneuservisech, aby mi to přímo ukázalo, jakým červíkem a o kolik a kam mám pohnout. Ale ono to bude dobře vyvážit i bez nějakého inteligentnějšího zařízení, to konec konců za chvíli uvidíme. Nyní je na řadě opětovné přiletování přívodu k rotačnímu transformátoru. Po pečlivém přiletování všech 8 měděných pásků přichází fáze nastavení výšky hlaviček. Použijeme k tomu náš dobře známý měřáček. Stupnice se vynuluje na základní nulovou výšku, která je určena výškou bubínku, a velmi jemným tlakem na spodní část držáku nastavíme typ projection, dejme tomu tak na 2,5 mil pro začátek. Krásně je vidět, jak se čelo hlavičky mikrometr po mikrometru pomalu vysouvá ven. Radši to dělám velmi pomalu a velmi opatrně, abych to zbytečně nepřevalil, protože zaťukávat držáček dovnitř, no, není moc šetrná operace a je to otrava. Výhodnější je to trefit hezky ze spoda, začít na nižší poloze a včas skončit. Tímto postupem nastavím výšku
všech hlaviček stejně, anebo alespoň na 1/10 milu, což je asi 2,5 mikrometru. Takovouhle chybu by mi snad mohli odpustit. Když máme výšky hlaviček srovnané, můžeme dát pryč měřáček a držáčky pevně, ale opravdu pevně utáhnout. Po utažení bych doporučoval ještě jednou změřit výšku všech hlaviček, protože by se mohlo stát, že tím, jak se hlavička dotáhne, tak se to ještě někam trošičku může pohnout. No, zdá se mi, že by to mohlo být dobré, takže tím můžeme prohlásit tuto část repase za ukončenou a na řadu přichází zkoušení agregátů přímo ve stroji. Voltmetr ukazuje nuly, samé nuly, a jakmile tady na to poťukám, neboli dojde k vibrací, tak voltmetr začne ukazovat napětí. Agregát hlav Mark 15 je upevněn na svém místě a může začít vyvažovací procedura. Po prvním roztočení bubínku dává piezokrystal něco přes půl voltu. Takže zkusíme vzít za nějaký červík na nějakou stranu, to je dobré si zapamatovat, znovu roztočit bubínek a uvidíme, jestli je to lepší, horší. No tak teď se to nepatrně zlepšilo, takže žádná sláva, zkusíme vzít za nějaký jiný červík, zase si zapamatovat který, a tady je vidět, že napětí podstatně kleslo, takže tudy asi povede cesta, zkusíme ještě jemně na tu samou stranu. No a teď už se dostáváme na 50-60 mV, takže je možno přepnout rozsah přístroje. To asi pro ukázku stačí, celá procedura trvala asi 5 minut, já jsem to tady trošku zkrátil, takže jsme se nakonec dostali na nějakých 10 mV, což je nic. Takže tím je možno bubínek prohlásit za vyvážený a přistoupíme k dalšímu kroku, což je vyřazení magnetů ovládající přítlak vodítka, nebo teda přicvaknutí vodítka. Udělal jsem to proto, aby bylo možno čela hlaviček zabrousit touto velmi jemnou 1mikronovou diamantovou brusnou folií, která je seříznutá přesně na šířku pásku. Toto je docela delikátní krok, protože se přitom dají napáchat poměrně velké škody. Snadno se dají zničit hlavičky, ale snadno se dá také zničit ta folie. Folie samotná je docela drahá sranda. V podstatě si můžete vybrat, jestli si koupíte metr takovéhoto úžasného brusiva, anebo diamantový prsten. No, vyjde to skoro na stejno. V tuto chvíli nehrajeme o to, aby jsme nějak hlavičky zabrušovali, aby jsme nějak dramaticky zmenšovali délku štěrbiny, ale pouze o to, aby jsme kvalitně zaleštili povrch hlavičky. Uvědomme si, že oddálení pásku, které se rovná šířce štěrbiny, což je právě 1 mikrometr, má za následek pokles signálů až o 50 decibelů, v podstatě tedy jeho ztrátu. Pro rekord je nezbytné, aby hlavičky mezi sebou svíraly úhel přesně 90 stupňů, aby jsme pořizovali standardní záznam. Pro playback to není nutné, protože AVR3 má jednořádkový korektor časové chyby, takže tam se s nějakou malou mikrosekundovou odchylkou v pohodě vejdem. Trotzdem konnten sich 2 ihrer Titel in den deutschen Hitparaden platzieren. Heute Abend hier Kool and the Gang.
Příště se tedy budeme zabývat nastavením stroje, budeme zkoušet záznam na pásek a nakonec naučíme tuhletu AVR3 poslouchat soňáckou střižnu. No a možná, že se bude i stříhat z dvoupalce na dvoupalec, ale to ještě nevím, myslím si, že nemáme tak silný pojistky na barák.